Já se jmenuji Otakar Vepr. Strašně rád pliju z balkonu. A taky strašně rád sedím na záchodě. No a taky dost často rád vařím. Odchát. Tak jsem vařil v pondělí krupicovou kaši. Dobrý den, jmenuji se Vojta Hnůj a strašně rád suším ponožky. Taky strašně rád vařím a budu vařit v úterý. Ještě nevím, co uvařím, asi z ponožek. Dobrý den, já jsem Petr Deněblil. Mezi mé záliby patří vaření perníku a samozřejmě chlastání. K mému alkoholismu jsem propadl ve velmi nízkém věku. Dodnes toho nelituji. Nezbývalo mi nic jiného, než abych se stal profesorem na základní škole ze Šumazurska. Učím informatiku. Vařil jsem ve středu, myslím, že vyhraju. Jsem nejlepší. Bych se vám představil, mám se vlastně Vrekakáš. Mezi mé záliby patří jako smažení. Pracuju 10 let mekáči a tak bych, že jsem nejlepší. Dobrý den, já jsem Karel Spacáček, pocházím z Prahy. Moje záliby jsou alkoholismus, propojen s fetováním, nejradši hulím marihuanu, je to super věc a teďka v pátek budu vařit já a uvařím vám opravdu něco speciálního, co si ještě nečekali. Myslím, že vyhraju, to nejlepší. Make some music. Dobrý den, pánové, Karel Spacáček. Dobrý den, Karel Spacáček. Úplně si dobře víte. Otakar. Dobrý den, Karel Spacáček. Dobrý den. Když se nás rád přípravu spolu. Já jenom si říkám všechny hrozně rád poprosil, abyste mě šli vykrát teda. Tak to teda jdeme, no. Dobře. Tak já půjdu šmejtit dál. Ježišmarja, jak to rozdělám, půjdu. Zavři.
jsem to tady opravdu celý. Ale až na to dětské porno v počítači. A Batmana jsem nenašel vůbec, ale vůbec nic zajímavý. Podle mě má doma hezčí. Takže ten recept mám od babičky a udělám speciální kuchyň. Es cierto que la corazón de esta música es la expresión del ritmo. Bude to starý chleba, sušený z balkona a udělám to na noblesní talířky. K tomu jako bonus přidám jeden lupínek uhřičný. Tak. Jednu porci mám hotovou. Pokračujeme další. Mezitím jsem si napít. Já myslím, že můžeme začít dost na stůl. Tak dobrou chuť vám přeju. Dobrou chuť vám přeju. Vypadá to opravdu elegantně. Ach. Tak, i vám přeju dobrou chuť na záchraně. Já bych řekl, že to je dobrý, že já bych se vůbec toho nebal a pustil bych si do toho. Je to dobrý. Takže tady ten lupínek. Bych si k tomu dal. Já si taky jdu dát. Paříčku. Tak tohle jídlo já jíst nebudu. To se na mě nezlobte, šéfe, ale tohle to teda ne. To je vážně strašné, pane bože, jak to nikdo může uvádět. Ještě lupínek. Pak jako zábavu jsem si pro ty fajn lidičky, co znám zhruba den připravil. Šňupání pervitinu, je to, myslím, že opravdu velká zábava, je to super věc. A jako další věc jsem si pro ně připravil jointy na vyvolení, je to kvalitní skunk, 12% THC, tak jim to jdu ukázat. Můžu si tady podat 3 level tohleto, doufám, že mi aspoň trošku zadásá. Jointy a pervity, tak se o to nějak podělte. No tak já chci začít, pánové. Já bych začal. Tak, já dávám 100% bodů, protože dnešní večer byl fakt dobrý. Zábava moc dobrá a večeře výborná. Tak já dávám 23 bodů. Líbilo se mi to šmejdění a měl tu dobré ponožky. Takže já bych dnešek hodnotil velmi, ale velmi západně. Podle mě to byl velmi kontinentální shit a proto dávám skromný. 3,14. Jinak pí. Protože tohle, vážení, tohle jste ještě neviděl a nezažil. Tohle bylo vážně, ale vážně strašné. Ne to neřešil, že jo, ale on jakoby prostě jako tohle.
Moja zábava nejlepší, já už se těším, jak pojedu na prostých domů. Takže je poslední večer a teď záleží, že to bude vyhraje. Tak odkryjem svoje výhry. Pojďte na to. No, to je možný! Já jsem to vyhrál! No to je bomba, jsem pracháč! Takže pánové, všichni vypadněte! Vypadněte do hajzlu!